Ahoj všichni, já vás vítám už tradičně v mé kvantové kuchyni, asi už ten název zůstane. Kvantová kuchyně, ještě upravím mikrofonek, vyhnu si rukávy, abych v toho mohla pracovat. Zajímavý, jak jako vždycky vymýšlím, co bych v té kuchyni dělala, abych s váma si mohla popovídat. Několik dotazů na předchozí videa. Jeden byl od Miabelky, jak vlastně poznám, jakou mám tu úroveň vědomí. A včera tam bylo, Lubička se ptala, jestli se každý může naučit léčit na dálku. A třetí byl, jak se propojit se zdrojem. Takže já začnu, uvidíme, jestli všechno řeknu v tomhle, nebo si dáme potom zase nějaký další. Tak, léčbu na dálku, aspoň za téměř 20 let, co to učím, tak se to, myslím, opravdu naučil každej. Paradoxně nejvíc to šlo lidem, kteří měli furt pocit, že jako nic, nic nevidí, nic nevědí, nic neslyšej a tak. A potom ve finále byli schopni říct vlastní doktorce, že má tam a tam cystu velikosti 4 mm a doktorka to vůbec nevěděla, nebo jako, čo, nebyla to nevyžádaná informace, protože to já neučím, že se smí někdo v komkoliv rejpat a šťourat a dávat mu informace, který jako nevyžádal, ale nějakým způsobem tam proběhla ta komunikace a potom vlastně to tý lékařce opravdu potvrdili úplně přesně i na milimetry. Jo, a takhle to bylo vlastně i s mojí cystou, jsem vám říkala minule, že jsem byla úplně vyjevená, že mi našli cystu. Je to, cože, jak, jako cystu, na to jsem zvykla. No a tak jsem si ji jako odstranila a když jsem ji odstraňovala, tak pak jsem zjistila, že vlastně jsem přišla na tu gindu na kontrolu a říkám, že já jsem se vás zapomněla zeptat vůbec, kde tu cystu mám, na který straně, doufám, že byla napravo, abych neřešila něco úplně na druhé straně. Jo, protože když to vlastně jako nedívám, že to vidím sama, někdo mi to řekne, tak pracuji jenom s tou informací, ale blablabla. Takže, naučit se to podle mě může každej. A potom vlastně, protože každá ta naše mysl by měla mít stejný jakoby předpoklady a stejné schopnosti. To znamená, že když jednu věc se někdo z nás dokáže naučit, tak by si měl být schopný dokázat naučit každý. To jsou vlastně předpoklady, z kterých vychází i NLP, což je zkrátka pro neurolingvistické programování a já tomu vždycky říkám, že to je takový manuál prostě na mozek. To je opravdu úžasná věda a já jsem měla to štěstí, že s oběma zakladateli té metody jsem se mohla osobně setkat a prostě to je naprosto fascinující záležitost. Takže to je odpověď na Lubičce, že ano, myslím si, že každý se to může prostě naučit a potom vlastně používáním ty schopnosti samozřejmě jako narůstají. Já myslím, že by bylo dobrý, abyste vůbec jako pochopili, že stejně tak, jako když se jednou postavíte na lyže a sjedete kopec, tak jako dobrý, ale čím víc to budete dělat, tak tím se z vás třeba stane nějaký olympionik. A to platí úplně o všem, to platí i o věcech prostě, který jako děláme z naší myslí nebo v naší mysli. Jo, vyzkoušíte to jednou, dobrý, ale budete to dělat dlouhodobě a pravidelně a budete v tom expert a budete schopný prostě odpovídat na různé otázky lidí a tak, protože budete mít prostě vlastní zkušenost a prostě budete expert. No. Expert se jako nezrodí přes noc, obvykle, nebo je, možná, že nějaký, jo. Je to prostě jako svaly, čím víc je používáte, tím víc oni jako rostou a fungujou, tak takhle to prostě lidský tělo má de facto jakoby ze všim. A trénink dělá mistra, píše Kateřina. Ano, trénink dělá mistra. Jo, takže prostě jakýkoliv způsob de facto
nějaký léčby na dálku nebo na blízko, to je jedno prostě, jo, protože vlastně zase, když to bereme z toho kvantového hlediska, tak jako dálka je jenom perspektiva, kterou vnímáme my díky našim smyslům, ale jinak žádná jakoby dálka není, že jo. Já můžu být teď instantně v Tokiu a budu tady s váma mluvit a takže jako dálka je pořád jenom takovej jako koncept, který vnímáme jako si myslím díky těm našim omezeným smyslům. A jakýkoliv způsob si vyberete, a tím myslím, že si vyberete jeden a budete se mu věnovat intenzivně, ne že budete sběratelé certifikátu a budete běhat od jednoho kurzu k druhému a k třetímu a k čtvrtému a furt si budete myslet, jako, že jste na každý expert, tak to nebudete, jo. To vám můžu zaručit. A tak prostě se bude vlastně ta vaše schopnost zlepšovat, zdokonalovat a tak dále. Tak teďko Mijabelka. Já jsem mluvila vlastně v jednom z těch posledních kvantových videí a pokud jste třeba neviděli, tak buď to tady najdete na Facebooku, nebo já každý tohle facebookový vysílání potom transformuju na YouTube a na YouTube jsou seřazený podle epizod a seznamu, takže si je můžete všechny dohledat. Tak tam právě mluvím o tom, že vlastně v jednom tom videu říkám, že pokud má někdo vysokou úroveň vědomí prostě nad určitou danou úroveň, tak už jenom tím, že jste v jeho přítomnosti, tak vlastně on vás jenom tou přítomností, prostě tou vyšší vibrací léčí. Jakoby tahne tu vaší vibraci nahoru, teda do nějakého lepšího, zdravějšího stavu. A ta úroveň vědomí, to nejde opravdu vědecky změřit, takže vlastně to měření je, prostě buď se dělá pomocí svalových testů, anebo vám jedině prostě, jak jsou takový ty kivadlem nebo tak. To zrovna úplně není jako, co mě na tom těší, nicméně pan Hawkins, který se tomu věnuje, myslím, že kniha jeho se jmenuje Power versus Force a nevím, jak se to jak se ta kniha jmenuje česky, ale myslím, že tady je, no to je prostě strašně stará záležitost, jenom nevím proč, jako tomu není podle mě věnovaná taková pozornost, jako by měla, protože to je opravdu jako dost zásadní, jo. Já když prostě přednáším jakýkoliv kurz léčby nebo kvantový medicíny, kvantovýho světa, kvantovýho tvoření světa a tak, vlastně v tom mým výcviku praktik kvantové léčby, tak prostě tohle to je dost zásadní. A tím pádem vlastně je rozdíl asi v tom, když něco dělá nebo ani potažmo třeba nedělá někdo s vysokou úrovní vědomí, tak asi ten dopad by měl být jiný, i když, no, já myslím, že ten s tou vysokou úrovní vědomí právě jakoby de facto už skoro nemusí ani nic dělat. Protože vlastně tím, že tu úroveň vysokou má, tak v podstatě jako už právě třeba jako léčí nebo ovlivňuje ty lidi, kteří jsou v jeho blízkosti nějakým způsobem. A co byl ten třetí dotaz? Jo, jak se připojuju, nebo jak se jako připojovat ke zdroji? Tak v první řadě to úplně není jako pojem z kvantového světa jako takového, ten zdroj je spíš pojem ze zákona přitažlivosti, ale na druhou stranu samozřejmě jako pořád mluvíme o tom samým. Pořád mluvíme o tom samým, jenom prostě každá filozofie nebo každý přístup si tomu dává nějaký jiný název, takže jednou je to zákon přitažlivosti, pak je to kvantový tvoření světa, pak je to toto a tamto. Ale když byste se těm věcem věnovali hodně intenzivně a hodně dlouho, jako třeba já, tak zjistíte, jako, že pořád je to to samý. Jo, a velmi často je to prostě jenom otázka financí, když to samý nazvu trošku jinak, tak ten, koho zajímalo to předtím, tak na to samozřejmě skočí a hned si to ode mě běží koupit a vždycky si každý najde něco novýho. Ale to je prostě, že já dělám výcvik terapeut energetické psychologie a ty nejlepší terapeuti, ty jsou jenom ty, který pochopí, že prostě na poprvé nejsou schopní to všechno zachytit. Tak ty tam jdou třeba třikrát a po každý mám pocit, že to je jako jiný výcvik. Samozřejmě jsou věci, které jako jsou pořád stejný, ale pak mají pocit, že tohle jsem minule určitě nemohla říkat. Jo, říkám to samozřejmě vždycky stejně, ale jako i když se budete na jeden film dívat 10 000krát, jako to dělám třeba já,
Tak pokaždý tam najdete prostě něco úplně novýho, co jste předtím fakt neviděli. Ta naše mysl nikdy není schopná prostě pojmout celou realitu najednou. Takže to připojování se ke zdroji, počkejte, se podívám, jak mluvím dlouho. Jo, 10 minut, dobrý, ještě mám pár minut. Tam bych jenom chtěla jako to uvíct na pravou míru. Jo, já jsem se ptala, jako co je tím míněný, tak tam bylo jako připojování se na tu svoji duši, o který taky mluvím v těch minulých videích, ale ta otázka připojovat se nebo spojovat se se zdrojem je trošku jako asi špatně položená, protože my se nemusíme připojovat, my jsme jako pořád připojený. Jo, to není jako, že najednou se někde jako napojíte nebo připojíte, ne. Prostě to je jako konstantní, to je prostě jako neměnná, stálá, všude přítomná jako záležitost, jo. Prostě, že když byste byli odpojený od své duše, tak jedině jako by se to dalo pro naše poměry vysvětlit, jako že už nemáte fyzické tělo. Jo, tak jako byste byli odpojený od své duše, protože ta duše je vlastně z mýho pohledu nezávislá na fyzickém těle. Takže nejde se připojovat ke zdroji. Ke zdroji jste připojený pořád. Ale jde, jak to mám říct, jde odstraňovat překážky vnímání té přítomnosti té duše nebo toho zdroje nebo slyšení toho volání těch signálů, který nám ta duše nebo ten zdroj, nebo je jedno, jak tomu chcete říkat, dává. A to je to, co třeba Gary Craig, to je zakladatel EFT, tak vlastně na kvantový úrovni, když jsme ve San Francisku byli, tak on tomu říká mizerný mix. Mizerný mix je prostě miliarda mizerných, malejch, blbejch věcí, problémů, stresů, všeho možného, co prostě musíme denně dělat a řešit místo toho, abychom mohli nějakým způsobem právě být v té optimální hladině té mysli a tím pádem jako fungovat a tvořit zevnitř ven, když to úplně takhle zjednodušeně řeknu. To znamená, že jako připojený jsme pořád, ale já vždycky lidem třeba, když jako učím reiki nebo prostě takovýhle věci, tak já jim vysvětluju, že to je prostě jako když si pustíte rádio a ono hraje. A vy si s ním, vy ho posloucháte a zpíváte si s ním. To znamená, že ho slyšíte, vnímáte a jste na jeho vibraci. A pak tady si pustíte třeba video, nebo začnete přednášet, nebo začnete tady něco krájet, soustředíte se na to a to rádio tam hraje pořád, ale vy jenom třeba vůbec nevíte, jaká tam hraje písnička, nebo prostě co, o čem tam zrovna mluví. To znamená, že to rádio tam pořád je, ty vlny, to připojení, to tam pořád je, ale vy to jako vědomně nevnímáte, nepracujete s tím. Jo? Takže jakoby nejste nikdy odpojený, jenom máte něco, nějakou překážku, ať je mentální, nebo fyzická, nebo jiná vlastně už asi není, jo? Která vám prostě nějakým způsobem brání v tom vnímání toho a slyšení toho. Někdo píše, knihy od Hawkinsa jsou 4, pravda versus nepravda, já realita, super, moc versus síla. Moc versus síla to je, určitě. To je to power versus force. Já nevím, já knihy nečtu, takže já nevím, já jenom jsem, jako vím o tom konceptu, ale žádnou knihu jsem nečetla, já knihy nečtu, já radši, teda když tomu tak chcete říkat, tak jednak vaše dotazy právě způsobují moje intenzivní napojení se teda, jak vy říkáte, na zdroj nebo na něco. Prostě a okamžitě ten můj mozek začne z toho, co už má, z toho, na co jste se zeptali, tak prostě začne jakoby konstruovat. A když něco potřebuji, tak to jako dohledám, ale málo kdy jako přečtu nějakou knihu. Takže když si ji přečtete a dáte mi vědět, co v ní píšou hezkýho, tak je to dobrý. Já vždycky mám jako takovou tendenci si stačit s tím nejmenším množstvím informací, asi i aby mě to asi neovlivňovalo vlastně v tom tvoření vlastního systému toho celku, protože já potřebuju, aby jako všechno dávalo smysl z hlediska celku, takže když tady dostanu jednu informaci a tamhle druhou a nezapadají do celého toho mýho celku a čibi, ty už zase hlásíš konec vysílání, kolik je hodin? No ježiš, 35 vteřin. Tak prostě, když mi to jako nepadne, tak
to mi to nejde. Mně to prostě musí všechno zapadnout, tak kdo mě znáte, tak víte, že to musí dělat kompletní celek. Tak musím končit, protože se dostávám k 15. minutě. Mějte krásný zbytek dne. Ahoj! Už končím, Čibi. Ta moje kočka, ona má jaký radar.